Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je to můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Spotify ve středu postihl krátký výpadek jejich služeb a to poté, co společnost zapomněla obnovit certifikát, který používá jako součást uh, jejich služby. Podle síťového inženýra služby Cloudflare nebyl certifikát hostitele spotify.vg.spotify.com obnoven a jeho platnost vypršela. Vypršená platnost z toho certifikátu způsobila to, že služby Spotify, které komunikovaly s touto doménou, měly problémy a to vedlo k celkovému výpadku služeb, který trval přibližně jednu hodinu. Nejedná se ale o jediný takový případ. Výpadky služeb a problémy způsobené vypršenou platností certifikátů jsou stále běžnější. Začátkem tohoto měsíce například vypršela platnost certifikátu pro kalifornský systém pro hlášení a monitorování infekčních chorob. Kal ready, což vedlo k nepřesnému hlášení případů COVID-19 v celém státě. V minulosti už jsme také mohli vidět vypršení platnosti certifikátu a ovlivnění služeb, například Microsoft Teams, a nespočtu IoT zařízení. V návaznosti na tuto zprávu stojí za zmínku, že k vypršení certifikátu respektive k problémům s certifikáty bude bez pochyby docházet čím dál tím častěji. Jedním z důvodů proto bude i velmi rychle se blížící datum 1. září, kdy systémy od Společnosti Apple a zřejmě v návaznosti na to i některé další přestanou podporovat certifikáty, které jsou nově vydané s dobou platnosti delší než 398 dní. Tedy doporučení pro vás, dámy a pánové, pokud jste zodpovědní za nějaký systém nebo certifikační autoritu, která nějakému systému ve vaší infrastruktuře má vydávat certifikáty, počítejte s tímhletím omezením a po 1. září nastavujte dobu platnosti maximálně na tu výše zmíněnou hodnotu. Tolik k certifikátům a pojďme se podívat na to další zajímavé, co minulý týden přinesl. Za zmínku určitě stojí novinka od organizace Maitre, která vydala svůj letošní update svého C2TVE TOP 25. Pokud vám tenhle seznam nic neříká, jedná se o seznam, v rámci kterého Maitre publikuje těch 25 nejzávažnějších aktuálních zranitelností, které můžou postihnout nějaký softwarový systém. V rámci toho letošního updateu nejsou ty změny nějak extrémně markantní oproti předchozímu roku, co určitě stojí za zmínku je, že Maitre se rozhodlo trošičku více přiblížit specifičtějším kategoriím zranitelností na úkor těch obecných, takže. V tuhle chvíli jsou v těch hlavních 25 nebo v těch nejzávažnějších 25 zranitelnostech, vedle těch klasických zranitelností, jako je cross-site scripting, který je na prvním místě, podstatně víc akcentované taky zranitelnosti, které se týkají například out-of-bounds čtení nebo zápisu v paměti. Proč je pro nás tenhle seznam zranitelností podstatný? Je to jednak z toho důvodu, že pokud řídíte v rámci organizace bezpečnost, může vás navést na to, které zranitelnosti jsou aktuálně nejpodstatnější a nejzávažnější, protože Maitre ten seznam vytváří na základě jednak frekvence výskytu těch zranitelností v softwaru a jednak na základě jejich závažnosti. Je podstatný ale také proto, že v momentě, kdy nějakého developera nebo testera učíte, jakým způsobem má odhalovat zranitelnosti a jaké zranitelnosti vůbec existují, tohle je těch 25 největších zranitelností, které byste měli akcentovat. Konec konců může z toho vypadnout dobré doporučení pro vaše interní vývojové týmy, pokud nějaký takový máte, podívejte se s vývojáři na ty zranitelnosti a pokud jim všech 25 není zřejmých, snažte se jim vysvětlit, v čem spočívají, ať se jim můžou v praxi vyhnout. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, je pozitivní zpráva pro všechny uživatele systému Windows 10. Microsoft totiž dříve v tomto měsíci vydal záplatu a k ní vydal v tom uplynulém týdnu. Drobně. Detailnější prohlášení. V rámci téhleté záplaty se Microsoft rozhodl konečně úplně odstranit z registrů operačního systému hodnotu Disable Anti-Spyware. Jednalo se o konfigurační hodnotu, pomocí které byl například administrátor systému schopný vypnout antimalvérovou ochranu. Tradičně se to používalo při deploymentu další antivirové ochrany, při instalaci nového antivirového softwaru na systém a umožňovalo to tak administrátorovi relativně detailně řídit, jakým způsobem se má chovat Windows Defender, čili antivirus, který je součástí Windows. Vzhledem k tomu, že ale tuhle hodnotu vedle administrátorů využívalo i mnoho autorů malvéru, škodlivého kódu a v rámci svých výtvorů tímhle způsobem modifikací téhleté hodnoty vypínaly antivirovou ochranu na koncových stanicích, které infikovaly, jednalo se bez pochyby o zranitelnost, která ve Windows byla. Microsoft už ve verzi 1903 Windows 10, jak Home, tak Pro, implementoval takzvanou anti temper Protection, čili mechanismus, který měl bránit kódu, zejména tomu škodlivému, měnit bezpečnostní nastavení systému. Nicméně Tahle ta ochrana se dala obejít a tak ten krok, k němuž se Microsoft odhodlal, čili úplné odstranění té hodnoty z registrů, kterou jsme zmiňovali, je rozhodně pozitivní, protože malware už nebude mít tak jednoduchou možnost vypnout na koncové stanici antimalware ochranu. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Doufáme, že se vám dnešní Security Cast a že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou!